Tak to celý... No, na vlasy to máš. Tady příklad máme tak starý to, tam vždy. Na tady ty dřevny oni cizolí, to lehátko. A na ty. A oni mají. A tom to musí. Když je to měkký. Přímo tam to je to. Já jsem to měl tak, na té kameře. Tomeš! Ne? Nám přijde, možná. To je vám zálega. Ale včeli. Pozor. Víte, že si namažu? Ty jsi nevzala ten krém, ten bílej? No. A já ještě hubu. Dám tašku. Ty jo. Nebubí. Dej ručník, co ona má.